Když se rozhodnu nakonečně natáčet, tak soused začne sekat přímo tady pod oknama. Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude další díl knižní chvilky, takže další knížky, které jsem přečetla, které bych vám ráda doporučila a můžeme se na to vrhnout. Dneska to bude o další sérii knížek, jako minule byla ta s Robertem Langdonem, tak tentokrát to bude detektivní série a to konkrétně knížky od Johannes Beho, konkrétně s vyšetřovatelem Harry Holim. Takže je jich hodně, ale tolik jsem jich ještě nestihla přečíst, zase takovej rychlík nejsem. No, má to ještě mnohem víc dílů, nemám všechny, mám jich 7 a nevím, kolik jich je, možná 12? Teď bych kecala, fakt nevím, ale je jich ještě víc. No, mám tady, jak to jde po sobě, Netopír, Šváby, Červenka, Nemezis, Pentagram, Spasitel, Sněhulák. Podle názvu mě jako dost láká ten Pentagram, protože to zní tak jako okultně a to já jako ráda a už jenom ten přebal jako je docela lákavý, takže se těším, až se k tomu jednou dostanu a už možná brzo. Nevím, víc čtu teda v zimě, než teďka v letě, radši dělám na zahrádce, takže teď toho moc jako nestíhám, navíc s tou naší kočenou vedle. Takže teď toho času, nebo ani jako si toho času tolik na to nenajdu, i když bych ten čas samozřejmě byl, ale radši jsem venku. Třeba, ale čtu si i venku, ale ne furt. Jinak pak je tady Sněhulák, hodně známý díl, jakož byl teďka i zfilmovaný. A já jsem prostě neodolala a musela jsem se kouknout už i na ten film, jako předem, než si budu číst tu knížku, protože mě to strašně lákalo, jaký to bude a vůbec jak třeba stvárně u toho Harryho Holiho. Nebo jak se to čte? Jo, každý to si čte jinak, nevím. Harry Holly. Ten film se mi teda hodně líbil, takže se těším na tu knížku. Já si myslím, že jako tak nějak... Já už jsem stejně jako skoro zapomněla, jak to vlastně bylo, takže myslím, že ta knížka mě ještě překvapí a navíc tam bude asi o dost víc informací než v tom filmu, že tam toho určitě tolik nebylo. Takže jinak jako film se mi líbil, takhle první zpracovaný tady podle toho, takže doufám, že třeba zpracuju i nějaký další. No a teď k těm, co už jsem přečetla. Takže já jsem zatím stihla přečíst tyhle ty 3 knížky. Jako první tady byl teda díl Netopír, na zadní straně je teda i jak to jde po sobě. Všecko. Jo, tady je jich zatím 10. A myslím, že jich je víc. Tohle teda první případ Harryho Holiho? Holia? Hola? Prostě vás řekněte mi, jak se to čte. Já mám pocit, že v tom prvním díle jsem právě postřehla, že se to čte Harry Holly, když se tady představoval. Aha! Tak tady je to, tak to jsem, jo, oni to tak četli, protože si mysleli, že se to tak čte. Aha, hůle, to je divný, to se mi nelíbí, já to mám prostě jako Harry Holly, nevím proč. Tak jak to četli tady ti lidi, jemu, špatně. Takže čte se to hůle, Harry hůle, to je hrozný. Ne, já jsem prostě zvyklá to už ty 3 knížky číst takhle, takže... Jo, takže to budu vám říkat prostě tak, jak jsem zvykla, blbě. Tak to se omlouvám, to jsem špatně postřehla a prostě si to čtu po svým, no. Takže tak. První případ se teda odehrává v Austrálii, kam si povolají tady toho oslovského detektiva, který je teda takovej jako svůj, má občas problémy s pitím, občas teda jako má problémy s pitím, ale přesto vždycky jako ten případ dokáže vyřešit, byť jako má takový svoje špatný třeba postupy, vyšetřování, občas jde vlastně jako úplně trošku mimo ty zákony, ale vždycky mu to tak nějak jako projde a případ vyřeší. Oni ho tam teda poslali za účelem toho, aby jako si teda trošku jako oddechnul a nějak trošku přečkal ty svoje problémy s tím pitím, takže ho tam jako poslali, jako ho tam uklidit
aby se trošku jako zapojil i do vyšetřování, jenom jako taková druhá ruka tam, jenom na pomoc. A právě, že tam je nalezené tělo mladé norské dívky. Norský? Jo. Dívky z Norska. Čím víc se do toho tak jako zapojuje, tak to začíná vypadat, že teda jde o sériového vraha, že jako tohle to nebyla první dívka, kterou zabil. A začne se do toho teda dost míchat. No, ty policie se to občas jako nelíbí, ale nakonec jo, jsou rádi, protože se posunou zase někam dál. No, a mně se právě na těch knížkách strašně líbí, že i když už vypadá, že ten konec je takovej, jo, tak už to jako našli toho vraha, moc mě to nepřekvapilo, tak nakonec vás to překvapí. Vás to ještě překvapí ten konec. Vždycky to má překvapivý konec. Pak jako, že říkáte si, tyjo, tak to jsem fakt nečekala. A tady tahle ta knížka se mi zatím líbila z těch třech asi jako nejmín. Byla taková, ne, nevím, četla jsem to i tak jako hrozně dlouho, nějak mě to úplně jako nebralo, tady ten první případ. Nevím, nepřišel mi tak až tak jako poutavý. Za to ty dva další, ty už byly úplně skvělý a mám pocit, že čím víc jako čtu dál, tak tím je ten případ lepší a lepší, takže jako si myslím, že to má slibnou jako vzestupnost. Jako další tady mám teda knížku Šváby. A tady pro změnu zase odcestuje z Norska ten Harry Hule do Thajska. No a v Bangkoku tady právě najdou tělo nějakého velvyslance z Norska právě. A najdou ho právě v nějakém nevěstnici, takže jako jsou kolem toho takový jako zastřený jako tajemství a jako proč on tam byl a co tam zrovna dělal, že jo? No jako každý si jako asi odpoví, jako co tam asi dělal, ale přišlo jim to jako k němu divný a ještě se u něj v aktorce našly fotky s nějakou dětskou pornografií, takže teďka nesměli to vyzradit, protože by z toho byl mezinárodní foupa, že jo? Takže se to snažili jako před všema novinářema ututlat, aby se to nedozvěděli, takže tam měl takové jako inkognito, ten Harry Holly. Takže tam chtěli poslat takového jako největšího ňoumu, což si mysleli, že to je ten Harry. A aby se tam zase uklidil, protože pořád má problémy s tím pitím. A to se jim nelíbí samozřejmě. Takže se tam právě řeší ta dětská pornografie a jestli s tím měl ten velvyslanec něco společného a kdo ho zabil a tohleto. Takže se to tam tak jako hemží a tam je nebezpeční lidi, jako mafie a takový. Takže je to hodně zajímavý a napínavý a konec opět zase překvapivý. Takže taky doporučuji přečíst vlastně všechny asi, protože abyste se dostali do toho povědomí, kdo je ten Harry a jaký má život a co provedl, abyste se pak v tom nestráceli. Takže jako případy na sebe nenavazují, ale zase kvůli tomu životu toho Harryho, toho vyšetřovatele, abyste se do toho víc dostali a věděli teda o co go. No a třetí knížka, kterou jsem zatím přečetla, je Červenka. A ta byla úplně skvělá, ta byla napínavá. Konec úplně bomba, jako to jsem fakt nečekala a myslela jsem si, že bude strašně nudná, protože tam byly střídající se pasáže jako ze současnosti a pak z minulosti z války, což já takový jako tady ty skoky do války mě to nebaví. Mě to nebaví ta doba prostě o tom číst, ale zrovna tady, jelikož to souvisí s tím případem, tak mě to bavilo. Protože jste se zase dozvěděli pak víc a víc. Ze začátku bylo to takový jako nudný, než jste se dostali jako kdo tam vlastně je z těch postav a až se tam vlastně začali promítat později, tak už vám to všechno jako dávalo smysl, proč to tam jako řešili, protože předtím to moc smysl nedávalo, ale ono to pak všechno tak jako ty puclíčky zapadají do sebe a dává to smysl. Tady to začíná takovým kiksem toho vyšetřovatele, který při návštěvě nějakého prezidenta v Norsku, jak si postřelí jednoho agenta, který ho měl jako hlídat, že on si myslel, že je to nějaký jako právě třeba najmutý vrah nebo nějaký atentátník, takže ho postřelil a pak teprve si uvědomil, že vlastně postřelil agenta, takže aby se to tak nějak ututlalo, tak je povýšen vlastně, aby vypadalo to, že jako udělal něco dobrýho a
chránil toho prezidenta, tak ho povýšej, aby se to trošku zametlo pod koberec, že udělal jako nějaký průser. Takže je povýšený k tajné službě. Jenže u té tajné služby on vlastně přijde na takovou zprávu, která přišla tam, takže se ji začne prověřovat a zjistí, že byla do Norska propašovaná nějaká special zbraň, jakáže to, atentátnická, bacha. Takže začne pátrat po tom, kdo si ji teda objednal a na co ji teda hodlá jako použít. Takže si Harry tak jako rozjíždí pomalu nějaký svůj případ, začne potom pátrat, byť se to zase těm nadřízeným nelíbí, že do toho šťoura. No ale tak začne vysíchat všechny takový ty váleční veterány, kdo by o tom třeba mohl něco vědět z té doby a právě ty váleční veteráni jako se prolínají v těch zpětných pasážích z té minulosti, z té války. Takže se to tak jako prolíná a zjišťuje se teda na co se plánuje ten atentát nějaký. Takže potom tak jako pátrá a dokonce si tam jako pozná tam i nějakou jako přítelkyni konečně, nějakou ženu. On teda jako v každém díle má teda asi něco s někým, skoro. Takže tady to je fakt zajímavý příběh, je to napínavý ten konec úplně jako, co jsem četla, jako hltala. Takže ta knížka mě bavila z těch třech zatím fakt jako nejvíc, takže jako paráda. Tohle už jsou teda všechny knížky, co jsem zatím přečetla tady z téhletý série toho Harryho. A zatím jako mě to moc baví, líbí se mi právě, byť je ten detektiv vlastně takový jako průserovej a vlastně má problémy ještě s tím pitím a má takový zvláštní metody, tak je mi jako takovej sympatický. Oni to dokážou tak jako ho popsat, že se do něj vžijete, jako proč to dělá a tak. A ještě mu fandíte. To je vlastně známka dobrýho hlavního hrdiny, že jo. Ty se do něj vcítíte a ještě s ním soucítíte všechno, že jo. Já myslím, že případy jsou super, že jsou propracovaný. Ten první mě teda to jako nezaujal, ale ty ostatní už se fakt jako rozjeli, takže ten první byl jenom jako, abych se do toho dostala a ty další jsou lepší a lepší. Takže jsem fakt jako zvědavá, co mě čeká dál. Koukám, že dál mě čeká tady tlustší kniha, co tady je. A to je Nemesis. Což je velice tlustá knížka na mě. No. Myslím, že na všechny. Kolik to má stran, pro boha. O, 517 stran. Ale zase se to čte fakt jako dobře. Ona je to docela jako zase úzký, takže se to bude číst si myslím, že rychle na to, že to vypadá takhle tlustě. Čte se to fakt dobře, je to dobře napsaný, chápete to. Akorát teda v těch jménech se občas ztrácím, protože jsou cizí. Jako ty norský jména jsou docela jako oříšek, protože jsem si je třeba tady v té července furt pletla. Páč tam je nějaký. Dva tam byly na G a přišlo mi to furt stejný. Jako furt se mi tam pletl nějaký Goodison a Goodbrand, tyjo. Jako... Furt jsem nevěděla, kdo je kdo. Ale tak nějak jsem se do toho dostala a bylo to super, takže doporučuju. Celou tady tu sérii doporučuju, je to super. Kdo máte rádi detektivky a hlavně takový jakoby pokračování, což já jako mám hrozně ráda, když se mi nějaká knížka líbí, tak mám strašnou radost, když to má nějaký pokračování. A když tak mi napište, který díl se líbil třeba nejvíc vám, na který se mám třeba těšit. A já se s vám těším zase u dalšího videa, třeba zase knižní chvilka. A mějte se hezky a ahoj!